Implikace si určitě slouží větší pozornost, než která byla věnována v posledním videu, takže se podívejme třeba na takovýto příklad. Máme vytvořit negaci z výroku řidič nevyjíždí na železniční přejezd, jestliže vidí přijíždějící vlak nebo slyší zvuková znamení přijíždějícího vlaku. Tady ta implikace je zadaná obráceně než v minulém videu. Napřed máme závěr, řidič nevyjíždí na železniční přejezd, označíme si ho jako A. A kdy nevyjíždí na železniční přejezd? Za předpokladu, že vidí přijíždějící vlak nebo slyší zvuková znamení přijíždějícího vlaku. Takže výrok můžeme zapsat, takže A je implikováno tím, že platí B nebo C, což je to též, když napíšeme B nebo C, implikuje A. No, máme vytvořit negaci a v minulém videu jsme si říkali, že implikace je nepravdivá pouze v případě, že předpoklad platí a závěr neplatí. Takže pokud má předpoklad platit, tak ten řidič musí vidět přijíždějící vlak nebo slyšet zvuková znamení přijíždějícího vlaku, jedno z toho. A současně nesmí platit ten závěr, čili řidič bude vyjíždět na železniční přejezd. Musíme to zapsat. Řidič vyjíždí na železniční přejezd. Vyjíždí na železniční přejezd a současně vidí přijíždějící vlak nebo slyší zvuková znamení. Současně vidí vlak nebo slyší znamení, zapíšeme to takhle krátce. Slyší znamení. Znova opakuji, že je potřeba dát si pozor na to, že negace implikace není implikace, vidíte to, máme tady konjunkci řidič vyjíždí na železniční přejezd a ta disjunkce, která se vyskytovala už v tom původním, vidí přijíždějící vlak nebo slyší zvuková znamení. Teď bych se chtěl podívat ještě na některé speciální nebo další typy implikace. Máme tady větu, jestliže je dostatek čerstvé ovoce, nekupuji kompoty. Takže když si rozebereme si pravdivostní hodnoty, jestliže je dostatek čerstvého ovoce, je předpoklad, to označuje jako A, jestliže je dostatek čerstvého ovoce a nekupuji kompoty, závěr označuje jako B. Takže máme implikaci A implikuje B a můžou nastat zase klasické čtyři případy, když A platí, tak B může platit nebo neplatit, stejně tak, když A neplatí. Implikace je tedy pravdivá, když platí předpoklad i závěr, anebo když předpoklad neplatí. No, to všechno už víme a mě by teďka zajímalo, jaká bude pravdivostní hodnota, nebo jestli bude to stejné, pokud ty věty převrátíme, buď řekneme B implikuje A, čili jestliže nekupují kompoty, pak je dostatek čerstvé ovoce. Jestliže nekupují kompoty, pak je dostatek čerstvé ovoce. No, pokud předpoklad v této implikaci neplatí, čili B neplatí, pak je věta pravdivá a to je v těchto dvou případech. A další případ, kdy může být implikace pravdivá, je ten, kdy platí předpoklad i závěr. To je zde. Platí A i B. No a pokud B platí a A neplatí, tak je implikace nepravdivá. Čili vidíte, že A implikuje B rozhodně není to stejné, jako B implikuje A. V případech, kdy ty pravdivostní hodnoty jsou stejné, A i B platí nebo A i B neplatí, tak ta implikace má stejnou pravdivostní hodnotu, ale třeba podívejme se na tento případ, kdy A platí a B ne. Čili
je dostatek čerstvého ovoce a negace nekupuj kompoty je, že kupuj kompoty. Takže pokud je dostatek čerstvého ovoce a já kompoty kupuji, tak ta první věta, která je tady napsaná, tak to evidentně neplatí. Ale obrácená implikace, jestliže nekupuji kompoty, pak je dostatek čerstvého ovoce, ta platí, protože její předpoklad neplatí a pak je úplně jedno, jestli závěr platí nebo ne. Tak, a teď se podívejme ale na něco, čemu se říká obměněná implikace, a která má tvar negace B implikuje negaci A. Tak, podívejme se, napřed si asi napíšme ty negované hodnoty, že negace A a negace B. Takže negace A vždycky jenom obrátíme pravdivostní hodnoty. Tak. Pokud neplatí předpoklad, což je v tomto případě, tak je implikace pravdivá. A pak je implikace pravdivá, pokud platí předpoklad a platí i závěr, což je tento případ. Všimněte si, že pravdivostní hodnoty původní implikace a obměněné implikace jsou shodné. Jak by zněla obměněná implikace v našem případě? Takže negace B z negace z nekupuj kompoty je kupuj kompoty, takže jestliže kupuj kompoty, pak a negace je dostatek čerstvého ovoce, není dostatek čerstvého ovoce, takže pak není dostatek čerstvého ovoce.